pojď, dáhej! To poslední kapky, jo, to znamená tam je druhá. Tak Aterka, podívejte. Ta to má prostě naučený, ta trénovala. Ta NASA je. To mě poser, že to vyhrajou holky normálně. To snad není možný. Je to tady, no to snad ne. Ivan Mann, pořadatel této skvělé akce. Jak se vám letošní ročník líbí? No, já jsem nadšenej. Počasí je skvělý, lidi přišli, tak je pohoda. Jaké různé druhy piva jsme tu dnes mohli ochutnat? Tady dvě dvorský piva, to je Tambor a Safari pivovar. Pak je tady Rohoze, Nová Paka, Trutnov. Připravujete se už na příští ročník? Ano, ano. Příští rok máme headlinera jako kapelu Škvor a to ostatní prozadní postupně, no. Kdo všechno letošní ročník podpořil? No, jmenovat je nebudu, protože jich je hodně, ale chtěl bych jim poděkovat, jo. Ať to je ten, co dá jenom třeba 500 korun, anebo dá prostě víc, ale všichni nás podpořili tak, že nám ulehčili spaní, že jsme mohli v klidu spát a viděli jsme, že i kdyby byl největší průšvih, že by třeba se nepodařilo počasí a přišlo málo lidí, takže bychom na tom prostě nějak moc neuletěli. Takže moc děkujeme, nejenom městu, ale hlavně sponzorům. Piva dobrý. A pozor, a který vám chutnalo nejvíc? Nejvíc? Já jsem teda odkojený na Krakonoší, ale Bernard je taky Bernard. Děkuji. Jo, líbilo se mi to moc, a a měla jste už dneska nějaké pivo? Jelo. A které? Já doufám, že nás potom pozvíte. Novopatský, Rohozec, Bernard. Kolik piv jste dneska už vypil? 6. A jaké značky? Krakonoš, tam ty všechny ostatní, tak tam jsou dolů, jak dole, jakoby, ale jako dobrý. Tak ještě jsme neslyšeli vohnout, ale Vaťák byl výborný. Jaké písničky jsme od vás dneska mohli slyšet? Myslím, že to byl průřez naší tvorbou od prvního až do 10. alba, neboť dneska skutečně zazněla poprvé písnička, kterou jsme nikdy nehráli, písnička Tercie z našeho nového 10. alba Huch. A to byla taková zkouška, no, protože někdy to vyzkoušíš a zjistíš, že ta písnička třeba vůbec nefunguje a už jí prostě nedáš druhou šanci. Dneska jsme cítili tak, jako, že bychom jí tu šanci ještě dát mohli. Tě.